SD-WAN je inteligentní síť řízená softwarem, která firmám přinese nespočet výhod. Je flexibilní, je na ní spoleh, lépe se řídí a především šetří firemní náklady. A my jsme v Česku první operátor, který tuto službu nabízí. SD-WAN bych doporučil těm, co se nebojí využívat cloud. Chtějí získat konkurenční výhodu díky inovaci, mají hodně poboček nebo drahé konektivity. Díky SD-WAN firma nemusí řešit technologie připojení a může využít jakékoliv dostupné, neboť SD-WAN vymáčkne ze slabších konektivit maximum, víc než současná tradiční síťová architektura. Klíčová je možnost prioritizovat aplikace a kritický provoz společně s vlastností, že všechny konektivity na lokalitě jsou v aktivním módu. Firma má tak silnější konektivitu a může prioritizovat provoz v síti tehdy a tam, kde to právě potřebuje. Vše se nastaví online na webovém prostředí. Rovněž nasazení je velmi jednoduché. Prostě se jen zapojí předinstalovaný SD-WAN box do internetu, což zvládne skutečně kdokoliv. A případné donastavení se děje právě přes webový portál odkudkoliv. Rádi vám poskytneme zkušební provoz. Pojďte si s námi vyzkoušet firemní síť budoucnosti.